Ale Škodovka to je taky takový veterán, víš, vole. Jak jako taky veterán? Jako ty, ne, vole. Jsi přes držku, ty vole. A jako jezdí furt dobře, ty vole. Svítí. Ale tady nemáš stínítko, vole. Nemám, no. Já ho tady nepotřebuji a jezdím tady. To je trošku blbý pro mě, vole. Tvůj problém. Národní třída. Nový český film podle knihy Jaroslava Rudiše. V kinech od 26. září.